Iracionalism. Tož ten noetický vývoj lidstva. Nejstarší teorie je, že bezpečné a pro život nejdůležitější poznání, konec konců všecko poznání vůbec, bylo lidem zjeveno bezpečnost a nevývratnost poznání je zaručena nejvyšší autoritou božstvím samým. To tedy má svou noetiku i černovský čaroděj, když tvrdí, že jeho ústy mluví duch. Tož moc té noetiky asi nemá, ale svůj systém poznání má, je typickým iracionalistou. Zjevení se obyčejně dostává vyvolenému jedinci, knězi prorokovi přímo a ostatní lidé je přijímají od něho pasívně, slepě, poslušně. Víra v nadpřirozené zjevení žije posud a stále. To víte, bylo by divné, kdyby se Bůh zjevoval lidem jenom za biblických dob. I dnes se vyskytují lidé, kteří se považují za orgán vyššího a nadpřirozeného zjevení, a mimo to se některé zvláštní duševní stavy pokládají za jakási kvazi zjevení. Nadprůměrně nadané vůdčí osoby bývají podnes přijímány, Jakoby byli nástroji nebo mluvčími nějaké vyšší inteligence. Nejen v náboženství, ale i v umění, v politice a jinde. Sem můžete připočíst i víru v inspiraci. Spadá sem mystika, domělé přímé spojení s božstvím, sem patří i moderní okultism, víra v tušení a jiné tajemné poznatky. Konec konců v jistých obměnách najdete víru ve zjevení i u vynikajících filozofů moderních. Co jiného jsou Jamesovi, výjimečné zkušenosti. Co jiného Bergsonova intuice, co je iracionalism hlásany v našich dnech a co je nejmodernější nacionalism prohlašující zdravý cit Instinkt národa za nejvyšší zákon. To je to, kde lidem nestačí jejich rozum a soudnost, Musí si najít nějakou autoritu, noeticky často dost pochybnou. Chtějí mít víru a jistotu vem kde vem. Odtud slepá víra, pověra, církevnictví, odtud v politice, mytická a mystická víra v kolektivní hesla masa, doba, chce to a to, velí to a to a basta. Pohodlná teorie také diktátorů a demagogů. Rozumí se, je tu třeba lišit dvojí. Kolektivní pojmy jako národ, stát, církev, třída, duch doby jsou většině lidí Příliš složité, nebo spíš nepředstavitelné, musí si je zjednodušit na nějakou formuli, kterou potom považují za platný výraz toho kolektiva. Prostě docela primitivně antropomorfizují tak jako jejich předkové antropomorfizovali nebe, přírodu a podobně. A ta kolektivní mystika nebývá často nic jiného než maskovaný egoism. Třeba egoism skupiny, strany, třídy. Lidé, kteří mluví jménem národa, nebo doby, přičítají sobě samým ten jedině správný cit a smysl pro národ, vlast, dobu. Ti druzí, hlavně ti kritičtější, podle nich toho pravého citu a smyslu nemají, jsou reakcionáři, zrádci a podobně. To víte, Taková noetika v politice bojí dosud a nejenom u nás. Nebylo by spravedlivé nepřipomnět, že tomu politickému primitivismu do jisté míry poskytují zbraň ti filozofové a psychologové, kteří cit a vůli, také půdy, stavějí. Proti rozumu a nad něj emocionalisté a voluntaristé. A přece v každé školské psychologii se žáčkové mohou dočíst, že není citu a vůle bez představ a soudů, že tedy citu a vůle čisté není a že city jsou různé podle kvality. Také zločinec má city. Je veden a hnán city a vůlí. Cit ani vůle nejsou argument chybíli rozum. Jak a čím budeme rozhodovat, který ze srážejících se citů, která z odporujících si vůlí je správnější a lepší? Zas rozumen a kritikou. A nejen z citu a z vůle se dělává taková nadrozumová autorita, nejbrž i z pudu. Když se k ním přidá epiteton Ornans zdravý, přirozený, neodolatelný, je nejmocnější noetika a etika hotová. Všimněte si, jaké hlouposti někteří spisovatelé provádějí s půdem pohlavním, někteří demagogové s instinktem národním, s živelným odporem proti něčemu a kde si, co si. Divná psychologie a ještě divnější noetika. Pravda, člověk není bytost jen rozumová obdařená toliko rozumem jak řekl pascal srdce má své důvody raison kterých rozum nepoznává nemusím vám říkat že se rozumu nevzdávám v žádném oboru ale rozum není duševní život celý vedle něho a s ním máme city a vůli. City, chtění, pudy se vnucují pozornosti svou, jak se říká, elementárností a bezprostředností, kdežto rozum se zdá být střízlivý, indiferentní a podobně. Rozum je chladný, City jsou teplé, horoucí, žhavé, jak se obrazně říká, a dávají životu jeho barvitost, dávají radost a štěstí, ovšem i smutek a neštěstí, blaženost, ale i nešťastnost. City víc vynikají, než činnost rozumová jsou živější a naléhavější, proto se říkává, poznal jsem citem, cítil jsem to a to. Psychologicky je to jinak. S poznáním byl združen cit, cit uspokojení, odporu, úžasu nebo jiný, a ten víc utkvěl ve vědomí a v paměti než pochod rozumový. Takzvané poznání citem bývá prosté rozumové poznání, ale provázené silným citem. Vždyť je to přece činnost vnímací a rozumová, co dává citům, vůli a tak dále představitelný obsah. Člověk chce něco, směřuje citem k něčemu. To něco není vytvořeno citem ani chtěním, je dáno pozorováním, představováním zkušeností, rozumem. To něco může být správné nebo nesprávné, možné nebo nemožné, a to rozhodnout je věc rozumu a jen rozumu. A co se týče zjevení, Srdce čisté a duch přímý nás spojují se skutečností. Zjevení nadpřirozeného neuznávám.